Velmi vzácnou příležitost setkat se s vynikajícími interprety v nevšedním programu měli hosté Františkových lázní. A to s jedním z nejrespektovanějších českých hobojistů Vilémem Veverkou a vítězem jedné z nejprestižnějších světových soutěží Young Concert Artist Competition v New Yorku 1999 Martinem Kasíkem. Vilém Veverka absolvoval Pražskou konzervatoř a Akademii muzických umění v Praze. Navštěvoval kurzy významného francouzského hobojisty Jean-Louis Capezzaliho. Zásadní impuls v jeho uměleckém rozvoji však přineslo účinkování v Gustav Mahler Jugendorchester a následné studium u předního německého hobojisty Dominika Wollenwebera na Hochschule für Musik Hans Eisler v Berlíně, na které navázal dvouletým účinkováním v proslulé berlínské filharmonii. Dalších podnětů se mu dostalo od špičkových zahraničních hobojistů, jakými jsou Albrecht Mayer, Hans-Jörg Schellenberger, Maurice Borsch či Heinz Holliger. Nastoupená cesta vyvrcholila triumfem v jedné z nejprestižnějších hobojových soutěží Tokyo Sony Music Foundation 2003. V roce 2009 mu vyšlo společně s Kateřinou Englichovou a Ivanem Kahákem debutové CD Rezonanza u Suprafonu. V témže roce solová nahrávka Martinu Hobojového koncertu u vydavatelství Arco Diva. Martin Kasík se věnuje klavírní hře od 4 let. Studoval Janáčkovu konzervatoř v Ostravě pod vedením magistry Moniky Tugendlíbové a AMU v Praze ve třídě profesora Ivana Klánského. Je vítězem mnoha domácích i mezinárodních soutěží. Mimo jiné soutěže Pražského jara 1998, držitelem ceny Davidov prý 2000 pro nejlepšího českého interpreta do 28 let v oblasti klasické hudby a ceny Harmonie pro nejúspěšnějšího mladého umělce za rok 2002. V roce 2008 se stal Martin Kasík prezidentem Chopinova festivalu v Mariánských Lázních. Od roku 2009 vyučuje na Pražské konzervatoři. Jako pedagog působí rovněž na Akademii muzických umění v Praze. Martin Kasík vydal 12 CD ve spolupráci se společnostmi Suprafon a Arco Diva. Františkovy lázně pro své hosty připravují bohatý program na každý měsíc. Přesvědčit se můžete na www.františkovylázně.cz.